Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího dílu ze seriálu recenzí na tanky ve hře World of Tanks. Dnes bude na programu ukázka jednoho sběratelského vozidla, konkrétně trojkové Medium 3, celým názvem Vickers Medium Mark 3, což je trojkový střední britský tank. Je to tedy sběratelské vozidlo a na to, abyste si pořídili sběratelské vozidlo, tak musíte vstoupit do sběratelského obchodu. Jednoduše nahoře kliknete na položku obchod a v tom levém menu třetí od spoda sběratelská vozidla, přesune vás to sem a vyberete si konkrétní národ. Tady v tomhle případě tedy Britové. Když se podíváme na vnitřnosti tohoto stroje, nebudeme řešit, co kolik stojí expu, ale vrhneme se rovnou na ty kanóny. Máte tady jedno trojkové a jedno čtyřkové dělo, na to dvojkové se úplně vykašleme. Na první pohled je jasné, jaký je mezi těmi rozdíl děly Mark 1 a Mark 9. To vlevo, to Mark 1, má poměrně solidní alfu na tier 3 a máte penetraci 57, to pořád není špatné, a 72 na goldu, no ale máte možnost mít menší alfu, o hodně menší alfu, 45 na výstřel, na poškození, ale mít 64 penetrace se základní municí a 121 na goldu. Tím jako propářete břicho komukoliv, kdo se vám postaví, úplně bez problému. No a já bych vám právě z tohle důvodu doporučil to Mark 9 dělo, protože ta penetrace s těmi goldy je opravdu famózní a vy budete jezdit proti čtyřkám docela nechutně opancéřovaným, nemusí to být jenom Matilda, různé ty PZB dvojky a podobně, S-35, což není tedy čtyřka, tak ty budete potkávat v jednom kuse, můžete potkávat ty různé PZ2 a podobně, takže určitě doporučuji tohle dělo. Ta alfa je opravdu miniaturní, flušete opravdu po malém poškození, ale to dělo celkem poslouchá. Poškození za minutu není úplně žádná hitparáda, ale čas zaměření je fajn, přesnost si myslím, že na trojku je také v pořádku. Pojďme ještě na další hodnoty, které se děla týkají. Minus 8 stupňů sklopení děla, to je paradoxně nejnižší hodnota mezi trojkovými metky, ale pořád je to v pohodě sklopení minus 8. 16 zdvih, OK. Pojďme na hápka. 500 hápek, sakra, to není vůbec málo. To je nějaké druhé, třetí místo mezi trojkovými metky, takže to není vůbec špatné. Pancíř ale nemáte, víte, 14, 9, to je prostě, všichni si vás namažou na chleba, vůbec jako nic neodrážíte, jenom z nějakou shodou okolností. Takové ty stroje s houfnicemi, to vás také bolí, BT-7 ART a podobně, to úplně nechcete potkávat. Pohyblivost není zlá, musím říct, že je vlastně perfektní, protože vy máte v základu 48 km za hodinu a to je vlastně nejvíce mezi trojkovými metky. Ono těch medek trojkových je málo, no, aby jsme úplně ten stroj nevychválili, ale i tak 48 km za hodinu. Já jsem tam dal ještě turbo, takže mám směrem vpřed 52 a je to znát, přece jenom vy potřebujete překvapovat nepřítele, vy potřebujete nejíždět do boku, nechcete úplně se stávat terčem enemáků, protože, jak jsem říkal, tenhle ten stroj pancíř opravdu moc nemá. Co bych vyzvihl, tak je celkem otáčení věže, problém je otáčení korby, to není nikterak rychlé, ale pořád je to něco, co se celkem dá. Co je bída, 330 metrů dohled, já tady mám 390 se 100% posádkou bratry ve zbrani optikou a mám tady ještě prostorovou představivost, nemám ji teda na 100% a mám tady ještě ostříží zrak, také nemám na 100%. Samozřejmě při tomhletom dohledu už pak celkem si vystačíte, to ne že ne. Ale těch 330 není to zdaleka nejvíce mezi trojkovými metky. Mám tady spotřebáky, klasika, je to trojka, takže máte jenom dva sloty, to znamená opravárenská sada, lékárnička. Myslím si, že tenhle ten stroj nemá problém třeba s hořením, ale ani nějak posádka, že by trpěla. Munice, máte celkem 230 kusů, gold je APC a stojí 1200 kreditů, 45 alfa. No, tak 30 je, řekněme, zase takový ten strop, jak já vždycky v těch recenzích to udávám, tak těch 30 kousků je opravdu strop, víc bych sem nedával, ale těch 121 pené prostě to láká a určitě sem nějaký ten gold nadspěte, byla by to věčná škoda. Už jsem také zmínil částečně vybavení,
Mám tady optiku, no vlastně jsem zmínil komplet, mám tady optiku na ten dohled a mám tady to turbo na lepší pohyblivost, což si myslím, že těch 52 km maximálně vpřed splňuje. Co je trošku jako problematické, tak je posádka, protože máte celkem 6 členů, jako tier 3 a máte 6 členů s tím, že dvakrát máte radistu. No tak to jste určitě rádi, že máte radistu dvakrát. Bohužel je to tak, takže musel jsem to tady nějak tak poslepovat, ale je to trojka, takže vy si určitě vystačíte v tom komfortním případě s bratry ve zbrani, určitě s opravami, případně samozřejmě velitel žárovka, to by také mělo být. Jestli si tam dáte třeba maskování nebo u střelce kanonýra, bude to jen vaše plus, ale s tím, co jsem říkal na začátku, s tím si bohatě vystačíte. Takže podíváme se s Medium 3 na jedinou bitvu, přece jenom tady asi není potřeba nic moc dlouze rozebírat a rozsáhle si popisovat. To hlavní jste slyšeli v garáži. A teď mapa Step. Je to čistě trojková bitva, ale už tady třeba najdete něco ošklivě opancéřovaného, jako třeba Valentine, do kterého se opravdu goldy tady na tomhletom stroji hodit budou, protože málo co ho tady poškodí minimálně zepředu. Tak Toldy tady dostává, vidíte, že to chování dělá, je jako příjemné, že to dělíčko trefuje. Teď jsem také trefil, sice neprobil, ale trefil. To myslím, že taková T29, která tady vedle mě stojí, by si o tom mohla nechat jenom zdát. Samozřejmě nechcete potkat spoustu strojů, které by na vás mohly střílet, ať už jsou to různé kulomety, anebo právě i konkurenční T29. To samé Valentine, vy potřebujete najít si krytí, vy potřebujete zbavovat se takhle nepřátelských děl, proto jsem tam zvolil tu střelu na toho Toldyho a teď už tady Valentina se snažím krájet. Jako trefuji, ale chtělo by to lépe mířit. Nicméně ta přesnost toho dělá si myslím, že je perfektní. Na tier 3 nemám absolutně výhrad, tady taková spíš krycí palba. Chtěl jsem tady pomoct tomu PZ1C a té T29, kteří tady vypadají oba dva docela bezradně, ale musím dávat pozor na tu T29. Ale samozřejmě track by se hodil, což se Eka povedlo, ale je mi jasné, že on by na mě mohl, protože ten stroj je, myslím tedy Medium 3, je to taková jako protáhlá bageta a okamžitě na vás nepřítel může, protože uvidí minimálně špičku vašeho tanku. Pálím tam o 106, hlavně potřebuji tu T29, bohužel tady trefu skálu, ještě ji tam uloupnu, výborně. Takže se mi nakonec utrekoval, což tímhle s tím dělem jde velmi dobře. Ještě ta BT5, ta už je vyřízená, chce to tady tlačit se do těch nepřátel, protože oni jsou v panice, není jich tady moc, samozřejmě BT7 Art také, další stroj, co úplně nechcete potkat, to samé takové ty různé M2 Medium a podobně, to jsou stroje prostě, které s houfničkami jsou pro vás vysoce nebezpečné. Valentine tamhle, zase potřebujeme se tady zbavit toho PZ-ka, aby jsme tady měli klid na práci zprava, aby na nás nikdo tady nešel. Mám pocit, že ten Valentine odjel, takže chvilku uklidníme situaci. Ne, tak Valentine je tady, ale už tím, že se pokusil, nebo že se pokouší to celé obět, tak tím mi dává prostor, abych tady to BT7 dodělal, on mě navíc netrefil. Přece mi s tou svojí houfničkou potřebuje mířit a teď tady T29 pěkně doloupala toho Valentina. T116 zase není problém, to DPM není nějaké ultra, ale na druhou stranu zasypete nepřítele neustálou palbou a na těchto z těch nízkých týrech kolikrát ti hráči opravdu nevědí, která bije. Já jsem si tady T116 ještě treknul. On má opravy, výborně, na tomhletom týru to se jen tak nevidí, to kolikrát vidíte, že naopak ten stroj zůstane stát, protože tam na těch nízkých týrech hráči ani žádné spotřební doplňky nevozí. No a můžeme vyrazit směrem vpřed. Není to úplně nejrychlejší, těch 48 km za hodinu, teď nemyslím v porovnání s konkurencí na stejném týru, co má samozřejmě spousta středních tanků, které jsou pomalejší, ale určitě bych ocenil, kdyby třeba takových 55 to mělo. Přece nemáte pancíř, jste docela oblíbeným cílem nejenom nepřátelských artin, ale celkově nepřátelských strojů.
Bizona jsem nestihl, že bych ještě jednu možnost měl, tak další. Tak nakonec jsem mu tam aspoň jednu nasypal, druhou, třetí. Myslím si, že není co dodat, tak ta přesnost toho stroje je, nebo toho děla je velmi dobrá. Už právě proto bych vám doporučil tady tenhle ten, tady tuhle tu menší rychlopalku. Řekl bych, že je to i svým způsobem větší zábava, mě to alespoň baví, když můžete každé dvě sekundy prostě vypálit, byť ta alfa není některak veliká, ale tak prostě to je něco za něco vespe. Už jsem si říkal, ne, tak netrefí mě za 164, nevadí, tak už si ho tady dodělám, nedodělám. T29 mi přišla zachránit. A ne, tady jsem do něj nechtěl vystřelit. To jsem prostě držel palec ještě na tom levém tlačítku myši. Tady u tohohle stroje se vám to bude stávat často, protože jak rychle střílíte, tak prostě neustále pálíte. Navíc munice máte téměř nekonečné množství, takže i s tímhle s tím není nějaký problém. Já jsem dostal docela nařezáno, takže 111 hápek už si moc vyskakovat nemohu. BT7 Hard, doufám, že to tady naspotí, ale vypadá to, že se mu do toho moc nechce, i když je full HP. Jedna T29 jde spotit, druhá jede někam ještě tady doleva, víc to bere obloučkem, ale já si myslím, že nepřítel tady nikde za kempem nebude, že už by na nás dávno vyjel a že naopak to jel pušovat směrem k naší základně. Takže tak tady po tom okraji vykukuju, abych to náhodou ještě otočil, kdyby tady někdo na mě vybafl. BT7 už jede za mnou, T29 také. Ještě ani ta nepřátelská T29 nesvítila, bůh ví kde je. A už je tamhle. Skoro plná, takže bych rád to ještě využil. Mám 4 killy, což je fajn, ale určitě ten nějaký kill navíc. T29 ne, BT7 Ardo mě střílí, nevím proč. Každopádně jsem se spotl. Nevíme kde ten Stuart, T29 jsem trefil pěkně. Další nevyšla, ale díky tomu, že pálíte velmi rychle ty rány za sebou, tak není problém. T29 se trošku unáhlila, já ji přes track a měl alespoň asistenci u jejího zničení. No a rozjíždím to, vidíte, že není to úplně ani nejrychlejší na rozjezd, nebo možná ty rozjezdy jsou horší než ta alfa, nebo než ta maximálka samotná. Na 373 metrů, podívejte se, Stuart dostává jednu za druhou, teď jsem to zakřiknul, dvě jsem nedal, ale díky tomu reloadu není prostě problém, říkám, nepřítele zasypete a on pak neví čí je. A ještě závěrečnou tabulku dlužím, taky jste hrdina pro Medium 3 na mapě Step v mém podání, nakonec 1688 poškození, 5 kg a 909 base expu. Myslím si, že to jasně ukázalo, že i s tímhle s tím dělem, které má menší, no, malou, celkem miniaturní alfu, že se dá nastřílet, nepodceňovat tady tyhle ty rychlopalky. Navíc je tam ta penetrace s goldy a proti těm týrům 4, tam máte ty hecery a všechny tyhle ty možné obludy a jako 120 pene, to přesně chcete proti těmhle s těm tankům. Ještě něco lehce vyděláno, i přesto, že tam byl nějaký ten gold, 73 výstřelů. To je přesně Medium 3 s tímhle s tím dělíčkem, 73 výstřelů za nějakých 7 minut 52 sekund. Takže sami si zhodnoťte, jestli by vás něco takového bavilo. Neříkám, že to je úplně ten nejlepší kousek z těch sběratelských vozidel, ale určitě stojí za vyzkoušení, pokud hledáte trošku nějakou odlišnost, trošku něco jiného, než jenom všechny ty profláknuté OP loutírky. Tak je tady Medium 3, které by mohlo třeba někomu z vás vyhovovat, minimálně pro nějaké jedno odpoledne. Takže to je všechno z téhle recenze, doufám, že se vám zamluvala. Případně pokud pro vás byla i užitečná, tak ideálně, když ohodnotíte video lajkem, případně zazdílíte, nebo dáte odběr mému kanálu, pokud jste tady samozřejmě nový. Dobrá, to je vše a já se loučím a budu se těšit u dalších recenzí, replayů či návodů z vodka.